Tak krásný dobrý den ze světa kolem nás. Dneska netradičně se záznamu se skvělým hostem, zvláštním hostem. Je to úžasně čistý člověk a já jsem moc ráda, že si můžu s ním dneska takhle popovídat. Takže ahoj Toňko, já tě tady vítám. Káčo, to jsi mi udělala kompliment na začátku a já se budu tím pádem snažit, abych téhle optice tvojí dostal za dost. Pro ty, kteří se dívají zase z té komunity, Káťa Benke je administrátorka tohle portálu Svět kolem nás, na který jste určitě narazili. A my se známe a přátelíme skrze našeho společného přítele doktora Josefa Skálu, kterého já mám rád lidsky, i jako historika si ho vážím. A takhle to celé vzniklo, naše setkání. Ano, já bych vlastně dnešní povídání nebo dnešní pořad chtěla nazvat tvou větou, že budoucnost patří dobrým lidem. Je to heslo, který já teď používám a kterým bychom se měli řídit, abychom viděli to, že nás čeká lepší budoucnost. Víš ty, co já to poznamenal jen tak mimochodem v jedné své 14-denní předpovědi na YouTube a množství lidí právě na tyhle čtyři slova obrovsky zareagovalo. Tam najednou, jako kdybych poslal do celého toho současného kódu určitý flash, víš, že nějaký blesk tam prostě. A ono je to v podstatě křesťanské dědictví, protože v tom Ježíšově kázání nahoře zaznělo mimo jiné, že blahoslavení tiší, neboť oni obdrží zemi. Jo, to je jedno z velmi jako silných míst Nového zákona. Ale já to řekl, protože tomu doopravdy věřím, vzhledem k tomu, že se děje vibrační přerod, on se nejspíš děl vždycky, ale věci se urychlily. Tím způsobem, že toto je proces naší planety a k tomu přerodu já se domnívám, že dochází, prosím tě, nejenom u lidí, ale i u zvířat. Jo, že zvířata touží se přiblížit k nám lidem, že nás, prosím tě, vnímají, chápají a jestli to zkouší, jaké by to bylo, kdyby oni byli lidmi, a to je velká legrace prostě, jo, když vidíš, jak se chovají psi, kočky, že si uvědomují prostě víc, než jak tomu bylo dřív. Jo. A já to srovnání stavím na tom, že tuhle práci dělám 27 let. Já si povídám s lidmi každý den a vidím, jak se změnily ty rozhovory, jak lidé přemýšlejí jinak, než jak to bylo před tím čtvrtstoletím. Já to srovnání mám, na co se ptali tehdy, jak reagovali tehdy, jak do nich ty odpovědi zapadaly, nezapadaly. Hele, mně se asi hodně i proseli, pročesali, nejenom posluchači, ale i klienté. Ta covidová doba tu udělala určitý štěpení. Ale jak teď ta skolabovala ta slavná ofenziva na Ukrajině, tak různí klienté se mi začínají vracet. Ty, pro které jsem byl nepřijatelný v těch covidových časech. No ale mezi tím vidím, že naše myšlení se trošku jako rozeběhlo různými cestami a že já už nejsem pro všechny srozumitelný, víš? A tak to musím přijmout prostě, že to tak je, že tu možná nejsem úplně pro každýho, víš? Vím úplně přesně, o čem mluvíš, protože tak úplně přesně tak to vnímám i já. Ta naše společnost se rozdělila. A A nebudeme s tím já si nějak říkám, že bojovat. jsem
jsou, Já tak jsem je... říkala, že jsem asi došla k tomu smíření, že tak to má být. A bohužel i smíření, že i některé rodiny se rozdělily. A bohužel ti jsou někteří cizí lidi blíž, než bys čekal třeba od vlastních. Člověka to bolí, raní ho to, ale musí to tak přijmout, že to tak je. Hele, my se poznáváme podle frekvence. Jo, a ona má hodně dočinění se srdcem. A tak to je, že s někým najednou rozumíš, že spadá do tvého okruhu, i když jste se včera ještě neznali. A najednou tam ten člověk stojí jako jeden z těch prostě pilířů, který to pomáhá celé i tomu všemu dávat smysl, protože nám se žije komfortně jenom tehdy, když nám věci dávají smysl. Já třeba cítím, že jak jsi řekl, že o spoustu lidí člověk přišel, i přátel, když se dá říct, že vlastně to asi nebyl takovej přítel. Ne, hele, přátelé jsou jako ponorná řeka. Někdy je to tak, že se do života vrátí i po hodně dlouhých letech. A důležité je, když je ta naše soustava natolik jako otevřená a dynamická, že do ní mohou vstupovat noví lidé. Jo? A máš taky ten pocit, že ty noví lidé, že s nimi máš úplně jiný, tak jiný to pouto? Víš ty co? Já jsem velice vděčný za přátelé, se kterými jsme se provázeli v minulosti. Hodně jsme si dali. Bylo to důležitý a nezbytný, abych se dostal tam, kde jsem nyní, přinejmenším jako názorově nebo na té úrovni lásky. A já žiju s koncepcí, že všechno probíhá ve spirále a všechno se zase vrátí. Jo? Takže i s těmi, se kterými se naše cesty rozpojily, tak pro mě je to jenom otázka času, jestli se s nimi znovu potkám za 50 let, 500 let v nějaké jiné podobě, v úplně jiných rolích. Jo? A stejně tak si myslím, že lidé, se kterými jsem vstoupil do života, moji rodiče, můj bratr, tak kdo ví, co to je za setkání a po kolika letech a kde jsme se rozdělili dříve z nějakých vynucených okolností třeba, jo? A tohle mi připadá být prostě takové jako fascinující dobrodružství, víš, že ta láska, která se jednou vyzářila, tak ona se nestratí, ona se jednou zase vrátí. Já se ještě vrátím k tomu, co jsi říkal, že vlastně chování těch zvířat se, jak bych řekla, nějak posouvá. Tak jak se posouváme my, to naše vědomí. Měl jsi skvělý pořad s tou slečnou, to byl úžasný. Úplně mě to nadchlo a přesně to si myslím, že tím, jak my se posouváme, tak se posouvají i zvířata. Já mám kocoura a jsem v úžasu, jak ten kocour poslouchá a jak on na mě jakoby mluví, jako kolikrát se říkám, to není možný. A oni jsou zvědaví, prosím tě, že někdy vidíš fakt přemýšlej jako o nás, kdo jsme a co to děláme. Jo, že chápou, že ten náš svět jako není zbytečný, že tam o něco běží. No. A jak jsi říkal, že se všechno urychluje, já mám taky pocit, že to je den ode dne strašně rychlejší a rychlejší a teď cítím, jak se to všechno na nás valí. Připom je třeba jako i to brzdit a kompenzovat, protože my na to nejsme stavěni. Na takovou překotnost a to ještě ta překotnost ani pořádně nezačala, si myslím, jo? I ten příští rok 24 nás jako hodně posune dál, jo? I v chápání, jo? Že i ti lidé, kteří
třeba doposavat nezabrali ještě, jo, tak netvrdím, že určitě zaberou v příštím roce, ale ty jako výzvy k tomu probuzení, ty tu ještě pojedou, prosím tě, jo. Víš, já kolikrát si říkám, jestli to má cenu, ale jestli zbytečně člověk neplýtvá energii na někoho, koho by chtěl probudit, a je to marný. Víš, jak myslím? Hele, je to určitá služba a představ si, že i v rámci té vesmírné rodiny je to možná tak, že ti naši příbuzní v těch blízkých civilizacích se takhle snaží o naše probuzení. Hele, možná i jako tisíce let, jo? A oni to s námi nevzdali. Ale, Káťo, nejlepší investice, jakou můžeš dělat, je investice do sebe. Jo, do tvého klidu, tvé vyrovnanosti, tvého přijetí, tvého smíření a tvého vzestupu. Stejně jako každý z našich diváků má tu primární povinnost sám k sobě. Víš, já jsem v jeden okamžik, protože taky člověk prochází různýma zdravotníma problémama, tak v jeden okamžik jsem došla k takovému smíření, nechám se vést a nebudu protestovat. A jak to přichází, tak to přijímám. A ono to jde samo. Velmi dobře. Tak to je. Hele, my se tu setkáváme jako diskutující s určitým odlišným zázemím. Vy lidé z prostoru komunistické strany mě máte rádi, protože víte, že já s váma nemám problém. Já vnímám vaši starost o společnost, vaší starost o společný prostor, a to je něco, co prostě jako mizí, jo? Protože mizí kompetence. Chudáci piráti teď přišli i o to uložto prostě, který nás jako společnost nějakým způsobem spojuje jakožto archiv. I starší filmografie a knih, které už nikdy nevyjdou a tak dále. A i to teď prostě zmizí, jo. A tak jako sdílím názor šéfa národních socialistů, který říká, že komunismus je vnouče křesťanství, nebo socialismus, to je jedno, jo. Tak jestli je něco třeba, jestli má něco smysl, tak tvořit vizi spravedlivé budoucnosti. Tvořit vizi společnosti, která bude založená na spolupráci. S tím souhlasím. A tady se spojujeme prostě všichni lidé, kteří k tomu můžeme nějak přispět. Víš, já teď třeba, teď co řeknu, bude asi spoustu lidí jako překvapovat. Když jsem začala sbírat podpisy pro doktora Skálu. Na jeho prezidentskou kampaň, ano. Ano, na jeho prezidentskou kampaň. A to byla těžká mise, ti řeknu. No. Tak jsem vlastně to období neměla moc jako jednoduchý, ale chtěla jsem mu pomoct jako člověku a vůbec jsem ho nebrala tak jako z jaký strany je politický. Za mě byl nejlepším kandidátem a i proto jsem mu tu svoji podporu dal velice snadno. A tak to prostě vnímám i dál, protože já vlastně nejsem v komunistické straně, ale vnímám to, jak to ten člověk myslí, a to je pro mě důležitý. Tak. V podstatě záleží na tom, kdo je kdo.
Přesně A tak. já pokládám za velmi pravděpodobný, že úplně padnou strany jako takový a voliči dřív se orientovali jenom podle těch nálepek, že byl někdo osobnost, ne, pro ně byla důležitá nálepka prostě, jo. Včera tu byl na návštěvě kamarád, který dřív pracoval v cestovní kanceláři Fisher, jako vysoko postavený manažer. A on vzpomínal, jakým způsobem Václav Fisher udělal zkušenost, že kandidovat do Senátu je velmi těžké proti herečce a ředitelce tehdy Vinohradského divadla Jiřině Jiráskové, protože ona měla tu nálepku Občanské demokratické strany. A neuspěl, protože nálepka Občanské demokratické strany. A takhle se voliči rozhodují. Prostě má to tři pruhy, nemá. Jo? A my se posuneme dál v tom, že ty tři pruhy budou prostě zdiskreditované. Jo? Ani čtyři pruhy více Adidas prostě neuspěje. Jo? A budou tady osobnosti. A lidé z toho budou zmatení jak Goro před Tokiem, ale budou to muset nějak dát, víš? Že ideologie padnou, ty nabídky stran budou úplně vyprázdněné, jo? To nebude to fungovat, to je můj názor. Tak ono to tak i směřuje. Když se to vezmeš, co se děje dneska na té politické scéně. Jak to vnímáš ty? Já to vnímám tak jako, že jenom hrstka z nich by to vnímala tak jako srdce. Káťo, já vnímám bezradnost. Hele, bezradnost jako univerzální téma. Bezradní jsou političtí lídři. Bezradní jsou lidé v členské základně stran. Bezradní jsou voliči. Bezradný je prezident generál Petr Pavel. Bezradná je, obávám se, i opozice. Jo, nemám tam, že bych vnímal spasitele. Jo, tam se mi zdá, že jsou přítomné nějaké jako ego projekty, které budou na někoho možná platit. Jsou tu určité i jako politické business modely, které asi doposud platily, ale čekám na tu dobu a dočkám se jí, kdy my to budeme muset postavit na tom, že jako lidé si důvěřujeme, víš? A bez ohledu na to, kdo tam má tři nebo čtyři pruhy. Jo. Je to tak, je to tak. Je to o tom charakteru toho člověka. Hele, dejme tomu důvěru. Jo. Musí, jako, je to o tom si na to trochu počkat, ale podstatné je do té doby nezničit sám sebe. Jo. To je pravda. Ať už nějakou diskreditací nebo naprostou ztrátou energie. No. A to opravdu člověku hrozí, protože když to vidíš, tak ti to nedá, ale přitom jo, víš, že je to vlastně zbytečný. Ale nedá ti to nic nedělat, neupozornit na to. No. Hele, mně se v tomhle týdnu vybavil příběh bývalého poslance SPD Lubomíra Volného, který v té covidové době společně s Marianem Bojkem ukázali obrovskou odvahu v parlamentu, kdy tam byli sami proti všem a bez roušek a postavili tam kolem nich nějakou tu plexikovou budku, aby je nenakazili prostě ty očkovaný poslance, že jo. A proč Lubomíra zmiňuju? Uh,
na Lubomíra ve finále byla postavená past, kdy mu zavolal někdo, kdo se nepředstavil a řekl mu, pane Volný, my víme, že prostě jste srdcář a pomáháte a že víte o tom ivermektinu, jak to je. A víte, my víme, co bude dál a víme i o vás všechno. Hele, čísla vaší kreditní karty jsou tu-du-du-du-du-du. Číslo druhý vaší kreditní karty je tu-du-du-du-du-du. To jenom, abyste věřil, že prostě my víme všechno, jo? Poslyšte, dojde k tomu, že na léčbu ivermektinem někdo zahyne a pojede prostě kampaň proti ivermektinu, aby ho lidi nebrali. Vidíte, tady jsou mrtví a ty dezinformátoři vás chtějí zabít tím, že to doporučujou. No a Lubomír, jakožto chrabrý bojovník, si řekl, prostě já to tak nenechám. A tohle oznámil, prostě nevím, jestli v nějakým YouTubeku, nebo jak to bylo. No a v tu ránu mu přilít na hlavu paragraf. Jo, o poplašné zprávě, šíření poplašné zprávy. A policajti, já nevím, jak přesně to bylo, ale proč o tom mluvím? Protože když se někoho fakt nelze zbavit, tak ta druhá strana je schopná postavit takovouhle jako šachovou partii. Jo? A já ti to tu vyprávím, protože se mi stala tenhle týden podobná věc, jako Lubošovi, kdy mi přišly hodně silné informace. A já taky prostě chrabrý bojovník bych normálně jako měl tendenci nasednout na koně a uchopit prapor. Ne, houby. Sorry. Já si myslím, že ta spravedlnost jednou musí zvítězit. Prosím tě, je to, jak říkáš, ale už si nemyslím, že by to měl zařídit jeden za všechny, víš? Hele, systém je na cestě k rozpadu. Jo, stejně jako celý ten západní ekonomický model spěje ke krachu. Ten takzvaný globální prediktor to ví už dlouho a pracuje na krachu západního modelu. I to sfalšování voleb ve Spojených státech se domnívám, že se událo proto, aby se ten západní model neprodloužil v čase. Jo, že když tam pošlem Bidena, tak tím dřív to celý prostě jako spadne. No a hraje se na to, aby vítězem a hegemonem byla Čína. Jasným vítězem ukrajinského konfliktu je Čína. A ten model je racionální v tom, že lidé v Číně nic nemají, nic nechtějí, mako jako pako od rána do večera. Je podobný, jako si Japonci neberou dovolenou z loajality k firmě, že jo? A potom v 65. teda se na týden podívají do Prahy prostě s videokamerou a tím uzavřou svůj život tady, jo? Takže já se domnívám, že takhle je to celý vymyšlený. A my přitom z Evropy jsme zvyklí na nějaké jako sociální standardy a tady v Čechách jsme zvyklí, že je mateřská dovolená a že máš obvodního lékaře a že si platíš pojištění na základě kterého a tak dál. A teď procházíme obdobím jako cílený destrukce toho všeho. Jo, v podstatě i destrukce vzdělání. Hele, učitele na základních školách, kteří mají díky inkluzi ve své třídě mentálně retardované děti
a 6 cizinců, kde každý pochází z jiné země, prostě Mongolsko, Rumunsko, Vietnam, Ukrajina, a ty děti nerozumějí česky a doteďka tam měli aspoň tu asistentku pedagoga, která to nějak pomáhala vykrejt, jo? Ale díky Fialovým opatřením už tam nebude ani ta asistentka pedagoga a ta učitelka nemá šanci zvládnout prostě handicapovaný dítě, který vůbec řeší, aby to tam nějak přežilo těch 6 hodin ve škole, že jo? A ty děti, co ničemu nerozumějí, protože neumějí česky. Jo? A tím je to úplně rozložený. A ani ty český děti, a na to talentovaný děti, tam se těžko něco naučí, protože tam už se hraje každý den jenom o to, aby se to nějak zvládlo. Jo? Tak bohužel touhle etapou prostě procházíme. Tím, čím si procházíte dnešní učitelé, jako je to hrozný. Protože vím i od známých, že dostali jako různý směrnice, že pokud uslyšejí kolegu mluvit jako nějak, jako jak by neměl, tak že jejich povinnost je jich nahlásit, jo. Tak no. Kam jsme to došli? Ale potom, ať se mi nikdo nediví, že si povídám s národními socialisty a s těmi nejchytřejšími lidmi ze komunistické strany, protože oni si aspoň pamatujou, jak má stát fungovat, jak se nastavuje nějaký prostě konstruktivní setup toho, aby ministerstva byly kompetentní, aby vzdělaný lidi řídili to, co mají řídit a tak dále, jo? No tak tady jako, myslím, že dnešní dění je názorná ukázka toho, jak fungují lidi, kteří jsou někým řízený a nepoužívají vlastně, nemůžou snad používat svoji hlavu. Hele, u Michala Svatoše jsem dneska ráno narazil na takzvanou Sullivanovu doktrínu. Zajímavá věc, což je zahraničně politická koncepce Spojených států podporovat mediálně a jinak prostě neziskovky, jenom ty politiky, kteří budou napomáhat odběru zbraní ze Spojených států, jo, myšleno prostě v těch vazalských státech. A naopak ten, kdo odběr zbraní podporovat nebude, tak ho prostě vyšoupnout, protože ta ekonomika Spojených států je s tím zbrojním komplexem, vojensko-průmyslový komplex, tak dalece jako provázaná, že ekonomické fungování Spojených států je závislé na odběru zbraní a tím pádem na válkách. Jo? Vymluví o tom, že už ta zpráva z Železné hory, Report of Iron Mountain 1963, to byla komise odborníků mezirezortních, kteří se bavili asi roka půl o tom, jestli si Spojené státy mohou dovolit mírový svět, svět bez války. Jo, tak po tom roce a půl oni došli k tomu, že si to Spojené státy dovolit nemohou. Jo? Nicméně to, že oni těch dalších 60 let, uplynulo 60 let od zprávy z Železné hory, za těch 60 let, co teda stavěli tu opačnou koncepci, tak došli tam, že ze Spojených států už je jenom stín a sračka toho, čím byli kdysi. Například v tom roce 1963, kdy měli ten kredit a tu autoritu. A když Sověti instalovali zbraně v Kubě, tak prostě se tam prostě splašili a dosáhli dohody s Chruščovem a tak dále, jo. Tak teď se blížíme k tomu, že ze Spojených států budou rozpojené státy. Evropská unie bude jak úl zmatených včel.
A to se domnívám, že je prostě program pro nejbližší léta. A česká veřejnost z toho bude naprosto zmatená, nebude jasný, kdo to tady má šéfovat. Takže zase to vyjde na Andreje, který si myslím, že už je ale hodně jako demotivovaný, otrávený. Ta prezidentská volba ukázala, že prostě hází jako vidle do toho už, jo. Že už ho to nebaví ani jeho samotného, jo. Tak to se domnívám, že je naše vyhlídka pro nejbližší roky. Teď ještě co od nich očekávat na to poslední chvíli, že? Hele, tím se mnou vstupuješ na tenký led, takže doufám, že to nastavíme tak, aby tvůj YouTubeový kanál, nebo ty to možná dáš na Telegram, nevím, kam si, kde s tím naložíš s tím videem, jo? Ale, hele, jednak se mi zdá, že ten COVID, to byla jenom testovací vlna. Kdy ti loutkovodiči zjistili, jak reaguje veřejnost, jestli je ten represivní aparát připravený, jak s médií, co s disidenty, jo. Ale nedomnívám se, že to byla poslední vlna. Já taky. A vůbec bych se nedivil, kdyby se další kolo příběhu vybatolilo v příštím roce 2024, ať už nějakou tady souhrou přírodních okolností, nebo jak bychom to chtěli nazvat, jo? Tak já mám pro tebe zprávu, takovou novinku, kterou vím pár dní, nevím, jestli to víš, že se vlastně v Číně, v Pekingu objevil nový virus. Ano, ale nebude to toto. Nebude to? Káťo, nebude to toto. Potom jsem... Ale nemusíme zabíhat do potom jsem postřehla, takové že... úrovně detailu, protože nechat to na úrovni obecné domněnky jistě. Úplně stačí a i pro bezpečí tvého YouTubeového kanálu, takhle řečeno, nechal bych to tam, víš. Dobře. Ale druhou zprávou je, že Izrael podle všeho počítá s válkou velkého formátu. Aspoň takhle jsem slyšel se vyjádřit našeho kamaráda z Alternativy, Davida Bohbota, který má mnoho zkušeností z té zpravodajské komunity a jeho názory respektuju. Jo? I v tom rozhovoru Petra Druláka se synologem Vítem Vojtou zaznělo, že ta podoba příštího roku 2024 bude do největší míry odvislá od toho, jak si Izrael a Irán nastaví tu vzájemnou interakci. No, připouštím, že za Hamásem stál Irán. To je, víš ty, co to je, šachovnice, kde je mnoho figurek, mnoho zájmů. A ten 7. říjen v Izraeli zdá se, že se hodil do karet jak Iránu, tak Izraeli. Já jsem tak viděla... možná i Rusku, které teď má volné ruce na Ukrajině, protože Ukrajina už nikoho nezajímá a tak dále. Jo? Takže toho, co my tady budeme pravděpodobně řešit, bude víc najednou. A my jako alternativa nebudeme dělat chyby. My už jsme poučení ze Ukrajiny, z covidismu. A celá otázka pro mě zní, jak se nám podaří nastavit v podstatě jako celé společnosti, protože deziluze z Ukrajiny tady bude. Deziluze z pětikolky tady bude. Jak se domluvit, aby jsme našli rozumnější směr. Možná sleduješ našeho kolegu Robina Čumpelíka, který se vydal velice odvážným směrem, tím, že postavil petici na vystoupení z WHO.
exit.who.cz, to je vysoká hra, protože Robin tady střílí šípy do těch nejvyšších globalistických struktur. V návaznosti na to, že počátky světovlády nepoběžejí přes OSN, což byla původní představa před 100 lety, že jo? Ale přes WHO z titulu Lidi bojte se, bu. Ošklivá ebola v Evropě, možný je cokoliv, jo? A my jsme záhy pak zjistili, že z WHO nemůžeme vystoupit, protože bychom nejdřív museli vystoupit z Evropské unie, protože členství v Unii je podmíněný členstvím ve WHO. A hele, ta šachová partie bude ještě hodně zajímavá. No, to teda rozhodně, protože já mám i takový pocit, že nemáš ten pocit, že nestíháš všechno vnímat, tak jak se to na nás navaluje, že to je i jakoby řízený? Víš, já mám hodně prostoru. Život ke mně byl milostiv, že ten klid na to mám. Děkuju prostě rodině, že oni to chápou, že se mi daří tu distribuci pozornosti dávat mezi ně svoji práci a dění ve světě. Hele, my když budeme mít dobré informace a dobré návrhy, my si s tím poradíme. Jo, ale důležitá podmínka je nepanikařit, zachovat klid a mluvit spolu. A i proto spolu dneska mluvíme my dva, že jo? Určitě. Nevím, jestli si to postřehl, že Krym zasáhla vlastně povodeň, že se vylilo moře. Všim si to, zaznamenal z toho, že se na Krym, nebo přes Krym přehnala bouře? Nezachytil, on Krym má tu historii velmi složitou. Jenom kdybych připomněl krymskou válku, která patřila k jedním z nejbolestivějších co do ztrát na životech, kde 9 z 10 obětí však nebylo vojetí vojenských, ale hygienických podmínek, tyfu a tak dále. Připomenu, že to byla na pomoc Osmanské říši a jejímu střetu s carským Ruskem. A doufám, že nekecám, jsme někde kolem roku 1863, shodou okolností v podobné době, kdy ve Spojených státech probíhala občanská válka. Jo, takže Krym to nikdy neměl snadné, ale Krym je určitým způsobem hora trčící ze země v té oblasti jeho východu. Hele, Rusové jsou zvyklí. Že problémy byly, problémy budou, vsjaka byla, vsjaka prajdjot. My potřebujeme vizi pro Českou republiku a domnívám se, že to nezvládneme jinak, než skrze komunikaci a spolupráci se Slovenskem, Maďarskem a Polskem. Jo, protože jsme hodně sami, my jsme vždycky byli historicky sami. Tyhle tři národy mají podobnou historickou zkušenost, že na všechno jsou sami. Jo, takže i s tím úpadkem pětikolky a všech těch sabotáží toho Vyšegrádského procesu se domnívám, že jdeme do nového stádia, kde bych si velice přál, aby v příštích prezidentských volbách se přihlásil Petr Drulák, jeden z našich nejzkušenějších diplomatů a zároveň brilantní teoretik
zahraniční politiky jako takové, protože se domnívám, že by měl skutečnou šanci na vítězství díky své intelektuální převaze nad jakýmkoliv jiným kandidátem, který by do té prezidentské volby chtěl vstoupit. A že Drulák má vynikající smysl pro spolupráci. Jo, dokazuje to i tím spolkem Svatopluk, který integruje osobnosti. A tohle je pro mě určitá naděje v rámci té jinak velmi komplexní bezradnosti, o které jsem mluvil. No, je to tak, je to bezradnost. Já se ti zeptám teď úplně trošku z jiného úhlu, protože na tuto otázku jsem se tě měla zeptat jakoby přes mýho kamaráda, jaký názor máš na umělou inteligenci? Rád ti to povím. Děkuji za otázku. Hele, za prvé upozorním, že ona toho ještě moc nepředvedla. Jo, zatím operuje s tím penzem informací, které vyhledává s větší rychlostí a lepší kombinační silou, než třeba nějaký kolektiv pracovníků. Jo? Ale zatím tam nevnímám ten skutečný náskok oproti nám lidem. Druhá věc. Ty zhruba tři konstrukty, o kterých my víme, a které jsou navázané na Google, Microsoft, nevím koho ještě. Elon Musk zaříznul ten vývoj v rámci toho jeho konzorcia, prostě SpaceX, Tesla a tak dál. S poukazem, že není schopen garantovat bezpečnost lidstva. Jo. Hele, já se domnívám, že tu existuje určitá linie zájmu nahradit nás lidi umělými lidmi. Zároveň je to tak, že se o nás lidi nebojím, protože my jsme přímí pokračovatelé a dědici božského stvořitelského záměru. My lidé máme budoucnost. A to i tehdy, kdyby se cesty lidstva měly rozdělovat. Jo, ať už tou integrací nanotechnologií, protože ty jakoby inzerty toho mRNA a interakce prostě s vysíláním a kdo ví, co všechno budou pokračovat. Jo? Takže ta možnost, že tu budou dvě různá lidstva, pro mě to je možnost. Jo? Hele, já se domnívám, že my jako lidé ve skutečnosti už žijeme jinde, než pouze na této planetě. Já se domnívám, že procesy naší planety způsobí, že naše planeta tu bude schůdná jenom pro někoho. Jo? Teď vidíš, že ta druhá strana pracuje v podstatě se stejnými představami, ale zrcadlovými. Jo? Oni mají taky představu, že tady bude jenom ten, kdo bude součástí toho úlového vědomí. Jo? Káťo, jsem optimistou. Včera, já ti do toho skočím, včera jsme zrovna měli takovouhle diskuzi, jestli to je vůbec možný, aby bylo jenom to dobro. Protože vlastně vynikající. Máš jako yin a yang, to pořád se to jako
To jsou taky to vyrovnání, víš? Tak teď nevím, kdo mi to včera říkal a musel jsem s určitou pokorou to jako zavnímat, že ona i temnota má svůj podíl na tvoření. Jo, že to čisté světlo by nevytvořilo takhle strukturovaný svět, který nyní obýváme. Jo? A z hlediska toho takzvaného zákona jednoty není dobře nebo špatně. To, co je, to je. A je to celé božské. Jo? Ale tím jsem se hodně vzdálil od toho původního dotazu na umělou inteligenci. Hele, já mám zvláštní funkci takového jako spojovatele, stavitele mostů. A to dokonce i mezi tím technologickým světem a světem lidí. A může v tom figurovat roli moje naivita, moje zneužitelnost. Jo, ale i prostě ta rodina, do které jsem se narodil, můj tatínek, který byl docentem jemné mechaniky a optiky na strojní fakultě ČVUT, jo? Mé děti, kterým jsem ukázal to, co lze s pomocí technologie jako usnadňovat. Neříkám, že tohle je jediná linie. Jo? Tady budou běžet paralelně i ty linie obnovení přírody, obnovení vědomí, překonání technologií, opuštění technologií. A mně jsou sympatické ty linie a budu je podporovat. Protože já si umím představit svět, kde všechno slouží k dobrému. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Takže jsem dalek toho, abych umělou inteligenci demonizoval, jakkoliv uznávám, že my žijeme ve světě, kde ty démonické síly mají momentálně navrch. A je klidně možné, že je to určitá endgame, ve které ale jsem přesvědčený, že zvítězíme, přestože tomu momentálně navenek nic nenapovídá. Jasně. No, přesně já jsem úplně toho stejného názoru, že ta inovace, ty technologie, že musí být, ale nesmí být zneužitá proti tomu lidstvu, ale musí mu být ku prospěchu. Jako hele, to je teď, bohužel, že? Teď prostě žijeme v době, kdy se proti lidstvu zneužívá snad úplně všechno. Ale nevěřím, že to je na pořád. Jo? Hele, to slavné tečkování nějak uspělo, nějak neuspělo. Já se domnívám, že další vlna pokroku poběží prostě přes modifikaci potravin. A tím pádem to téma čistých potravin, původních potravin, nekontaminovaných potravin bude velice důležitý. Jo? A tím spíš ten život ve městě bude ztrácet na atraktivitě. Jo? A tím spíš bude pravděpodobně docházet, jo, k obnově menších měst a vzdálených lokalit. A to je v podstatě dobře. Jo? A tečkovaná veřejnost prostě naběhne i na ty jako modifikované potraviny a kam to asi dojde, nemusím napovídat, jo? Já musím říct, že je pravda, že lidi přestali vnímat to spojení s tou přírodou, to všechno kolem nás, co je, ty energie a
To prostě vnímá dneska málo lidí, bych řekla. No, Kaťo, já tě trochu potěším. Hele, dějí se oba procesy zároveň, kdy to takzvané probouzení se děje. Jo, a třeba i tak, že lidé, kteří ještě před 2-3 lety byli slepí a hluší, tak trochu jako se říká u toho pána Ježíše, že slepí vidí a chromí chodí, jo? Tak tohle se děje, protože děje se obnova a vzestup. A je dobrý tomuhle procesu dávat pozornost, jo? Protože tím ten proces zesilujeme a energeticky umožňujeme. Nemluvě o tom, že tím přinášíme i lehkost sami sobě. Já jako Tonda přináším sobě lehkost, kdy vidím vzestup a podporuji vzestup. Určitě, určitě. Poslyš, no. Ty máš výborné otázky, ale když vidím, že si povídáme vydatně a dlouho, tak já bych to klidně pomalu směřoval už k určitému završení rozhovoru. Ano, my si budeme mít pravděpodobně o čem povídat i v nějakém příštím díle, víš? Určitě s tím já souhlasím. Já bych ti teda položila ještě poslední otázku. Je to takové ujištění sebe sami, že nejsem blázen, dejme tomu, když to takhle řeknu upřímně, protože já mám ráda noční oblohu, strašně ráda koukám na hvězdy, pozoruju. A když bydlíš vlastně pořád na jednom místě a díváš se na to oblohu z toho jednoho místa, tak už tu oblohu znáš. A já mám poslední dobou, už delší dobu, jo, dejme tomu rok, přes rok, pocit, že ta obloha je taková nějaká jiná, že se na ní něco děje. Je to jenom můj pocit, nebo máš pocit, že opravdu se tam něco je jinak? Kaťo, asi neumím odpovědět, i protože s tím tvojí ženskou vnímavost, prezentovanou především tvýma velkýma očima, no, které určitě vidí mnohé. Já jsem zase člověk, který žije na dvou místech, který hodně cestuje a tuhle úroveň té stability tam prosím tě nemám, víš? Hele, klidně celý ten soubor otázek týkající se vesmíru a naší planety nechme na určité příště. My, když jsme se před tím nahráváním trošku domlouvali, o čem by se nám líbilo si povídat, tak ty jsi tam projevila velkou nápaditost, vynalézavost. A vím, že těch otázek tam máš ještě mnoho, ale nebál bych se jim věnovat nějaký díl třeba zase na jaře. Určitě, určitě, určitě. Já budu velice ráda a chtěla bych ti moc poděkovat, protože bylo to opravdu moc příjemný. Doufám, že se to i našim divákům líbilo. A já ti přeju jenom... Děkuju, že jsi mě vtáhla do rozhovoru, protože máš zase jiné otázky. Je to zase jiná interakce s tebou, víš? Kaťo, velice ti děkuju. Já děkuju tobě, Toníku.